Dne 12. listopadu 2022 jsme na mezinárodním online fóru Globální krize, naše záchrana je ve sjednocení, vyslovili pravdu o globálních klimatických katastrofách a budoucnosti lidstva. Ukázali jsme náš matematický model, podle kterého se události nyní odehrávají a budou se odehrávat v blízké budoucnosti. Podle tohoto modelu bude naše planeta existovat nejdéle do roku 2036. Ve 150 jazycích jsme varovali před rostoucí seismickou a vulkanickou aktivitou v okolí Mariánského příkopu. Zdůraznili jsme Mariánský příkop, protože se zde nachází nejtenčí zemská kůra a průlom magmatu by zde vedl k mohutnému hydraulickému rázu, který by zničil naši planetu. Varovali jsme lidi, ale nikdo nás neposlouchal. Navíc, různí vědci se těmto faktům a předpovědím jen smáli a široké veřejnosti tvrdili, že se nic takového nemůže stát a že nám nic nehrozí. Ale už dva dny po fóru 14. listopadu oznámila americká geologická služba, že podmořská sopka Ahi, která je součástí sopečného oblouku na severu Mariánských ostrovů, začala vybuchovat v polovině října. To naznačuje, že magma zde již stoupá. Pochybovali jste a smáli jste se nám a klimatický Kerberos se vám vysmál do tváře, páni vědci. Ale i přes tyto hrozné události jste si z nás dál dělali legraci a urážili nás. Koho urážíte? Lidi, kteří pracují, aby se uživili. Včetně vás. Lhářů a povalečů. Z našich daní se podporují vaše instituce. A vy pouze uvádíte lidi v omyl pomocí své autority a diplomů. Jakou mají cenu, když ani nedokážete vykonávat svou práci? Vaši práci dělají dobrovolníci z tvořivé společnosti. Těch z nich jste si nejen dělali legraci, ale také jste je začali urážet. Řekli jste jim, aby se nepletli do věcí, kterým dobrovolníci údajně vůbec nerozumí. Podle vás dobrovolníci ničemu nerozumí? Ale právě tito dobrovolníci studují už desítky let to, co byste měli studovat vy. Získali jste vzdělání z našich daní. A k čemu vám to je? Vaše práce nemá žádný smysl. Jsou vědci, kteří nám dali šaty a my je nosíme. Jsou vědci, kteří nám dali auta a my v nich jezdíme. Jsou vědci, kteří nám dali domy, zavedli do nich plyn a nám je v nich teplo. A co jste udělali vy, kteří si říkáte vědci? Předpověděli jste vůbec něco? Zastavili jste aspoň něco? Lžete lidem už celá desetiletí. Ale nikoho jste nezachránili. Nezastavili jste jediné zemětřesení. Nezastavili jste jedinou sopku. Vlastně jste ani nepředpověděli, kdy k zemětřesení nebo výbuchu sopky dojde. Tak čím se vlastně zabýváte? Jen lžete, visíte nám lidem na krku a chlubíte se svou učeností, zásluhami a oceněními. Za co? A kdo vám ho dal? Za jaké zásluhy? Za lež a hrubost? Nejste nic jiného než podvodníci a jediné, co dokážete, je urážet dobrovolníky, obyčejné lidi, kteří dnem i nocí slouží lidem, kteří zachraňují nejen sebe, ale i vás, vaši rodinu a přátele. Pokračovali jste v urážkách a Kerberos vám opět odpověděl. Po fóru uběhl jen měsíc a půl a 16. ledna nedaleko Japonska, podél stejné tektonické zóny s Mariánským obloukem, došlo k silnému zemětřesení o síle 6,3. Zdroj ležel v hloubce 409 kilometrů. Ve stejný den došlo na zlomu k aktivaci sopky Nishinoshima.
Současné zvýšení seismické a vulkanické aktivity se odehrává severně od Mariánského příkopu, ale aktivace se přesouvá na jih. To je blíže k Mariánskému příkopu. A teď se zamyslete, co by se stalo, kdyby se tyto události odehrály o něco níže, v samotném Mariánském příkopu. Odpovězte, co by se stalo. Nikdy neodpovíte. Protože nemáte ani rozum, ani svědomí. Protože jste tak daleko od pochopení skutečnosti, jako je Kerberos. Daleko od milosti. A já vám řeknu, co by se stalo. Už nikdy byste se nám nemohli posmívat. A my bychom nikdy neslyšeli urážky na naši adresu. Teď byste mě neslyšeli a já bych vám to nemohl říct. Prostě bychom neexistovali. Ani vy, ani my, nikdo. Ale Alláh je milosrdný a dal nám ještě jednu šanci. I když si ji nezasloužíme. Takže, pánové vědci, ukažte svou učenost a to, že náš chléb nejíte nadarmo. Pánové vědci, Kerberos jde ve vašich stopách, ve stopách lhářů a podvodníků. Ukažte svou vzdělanost, pokuste se zastavit klimatického Kerbera.